Záložka výuka je hned ta první záložka, která se vám objeví při vstupu do Smile. Vidíte v tomto případě, že teda není prázdná, mám tady přidělenou výuku, mám tady přidělenou výuku v těchto třídách. Tady vidíme už rozpracovanou výuku. Ukážeme si ve třídě SID 1, vidíte, že učím informační a komunikační technologie. A co všechno mám teď tady po ruce? Za prvé vím, jak vypadala poslední hodina. To znamená, pokud si kliknu na odfrejvkovanou hodinu, podívám se zároveň na záznam o té poslední hodině, pokud jsem si ho samozřejmě udělal. Než popíšu další kroky, bylo by dobré si uvědomit, že ta výuka nemá sloužit jako náhrada za třídní knihu, ale že je to opravdu v prvé řadě nástroj učitelů. Když se podíváme o tu třídu výš, všimněte si, že tady je například naprosto jasně poznat, že poslední hodina, kterou jsem odučil, byla 17. Ale zůstala tu ještě hodina 16., která ještě odučena není podle toho mého plánu. To znamená, vy nemusíte vůbec ty hodiny odučovat v tom pořadí, v jakým je tady máte stanoveny, ale můžete samozřejmě odučovat hodiny tak, jak je potřeba. Pokud se mi tady objeví hodina s procvičováním a je to v tuhle chvíli efektivnější, nevím, třeba vzhledem k počtu žáků ve třídě a podobně, nebo času, který mám, tak můžu samozřejmě odučit kteroukoliv z těch hodin. Další informace, kterou tady okamžitě uvidím, je příprava. V tomto místě najdu přípravu k hodině. Pokud v ní něco mám, všechny informace, které v ní mám, najdu tady a všechny přílohy, které jsem si k té hodině přidal, najdu zde. Přípravu i ty přílohy, i učební text, i cokoliv můžu upravovat i tady. To znamená, i v tomto místě já mohu připravit podklady k výuce hodiny. Takže aniž bych vstupoval do skříně, můžu z tohoto místa rovnou dopracovávat a dodělávat to, co je potřeba, přidávat si přílohy, pokud jsem nějaké našel, pokud jsem objevil informaci, kterou bych velmi rád použil v grafech, v tvorbě, úpravy a možnosti. Není žádný problém do učebního textu vložit informaci, kterou bych například v Excelu. Každou hodinu, pokud jsem se rozhodl ji odučit, můžu odfajfknout, to znamená kliknu, vyplněné datum je vždycky dnešní a poznámku k realizaci hodiny si samozřejmě můžu napsat. V tu chvíli se ta hodina stane odučenou a skočí nám na svou pozici v odučených hodinách. Ten tematický plán můžeme nadále zpracovávat z hlediska obsahu jednotlivých hodin a z hlediska příprav bez omezení. To, co už s tím plánem dělat nemůžeme, je změna jeho struktury, jelikož ten plán je odevzdán a je již naplánovaná výuka podle tohoto plánu.